To je moje nebo tvoje? Today you will learn Czech possessive pronouns thanks to the most popular American TV show in the Czech Republic. Přátelé, friends. Hi everyone, I'm Teresa and welcome to my channel. First I'll tell you a simple mini story and I want you to focus on the pronouns in context, and in the second part we will figure out the grammar rules together. I'll be talking a lot about grammatical genders in Czech, so if you don't know anything about the topic, please check out that video first. Oh, and don't worry if you don't understand all words in the first part, you can always download the interactive worksheet on my Patreon, the link is down in the description box. Let's begin! Můj oblíbený seriál se jmenuje Přátelé. Moje oblíbená postava se jmenuje Rachel. Proč? Protože Rachel je vtipná a spontánní. Moje oblíbená řada, neboli sezóna, to je synonymum, je pátá řada. Můj oblíbený díl, nebo moje oblíbená epizoda, to je ekvivalent, je, když Monika má na hlavě krocana. Monika a Rachel jsou kamarádky z dětství. Monika je Rachel nejlepší kamarádka. Ona je její nejlepší kamarádka. Monika je hodně organizovaná a taky trochu přísná, to znamená striktní. Monika má bratra Rose. Ross a Rachel spolu chodí. Rachel je jeho, Rossova, životní láska. Ross a Monika mají kamaráda Chandlera. To je jejich další kamarád z dětství. Jeho, Chandlerův, nejlepší kamarád se jmenuje Joey. Poslední postava je Phoebe. Je to velmi originální a komická postava. A co ty? Jaká je tvoje oblíbená postava z tohoto seriálu? Jaký je tvůj oblíbený díl? Já a moje rodina se díváme na Přátelé s českým dubbingem nebo v původním znění anglicky. Někdy s českými, někdy s anglickými titulky. Naše oblíbená postava je Joey a náš oblíbený díl je, když Joey mluví francouzsky. A ty a tvoje rodina se díváte společně na Přátelé? Jaká je vaše oblíbená epizoda a váš oblíbený díl? Napište mi to do komentářů. By the way, you must have noticed these complex grammar charts in Czech. Memorizing these long lists can be quite boring and you might quickly lose motivation to learn Czech. Therefore, I created the Simplified Czech Cases course, where you will master the system of Czech cases in a practical and engaging method through short stories. You will start using Czech cases and other grammar like possessive pronouns in context rather than by memorizing isolated phrases. The link to my course is down in the description box. Go check it out. As you can see, we have six possessive pronouns in Czech. Můj, tvůj, jeho, její, náš, váš, jejich. The good news is that jeho, její, jejich, his, her, their, doesn't change. No matter what gender is behind or if the noun is singular or plural, I can say jeho auto, její auto, jejich auta. It doesn't change. For můj, tvůj, náš, váš, there are slight changes in the singular and in the plural. So let's check it out. You can remember that můj, tvůj, náš, váš are short variations and they always go with the masculine animate and inanimate nouns, such as můj seriál, můj kamarád, tvůj film, tvůj kamarád, náš problém, náš prezident, váš problém, váš prezident. I'm just using random easy words. Whereas we will always say moje, tvoje, naše, vaše with
feminine and neutral words. Moje kamarádka. Moje tílko. Tvoje žena. Tvoje jablko. Naše voda. Naše pivo. Vaše voda. Vaše víno. So you'll see that it's longer. Moje, tvoje, naše, vaše. So this is the singular. And for the plural, there are only two variations. Moji, tvoji, naši, vaši versus moje, tvoje, naše, vaše. You will use the first one only with the masculine animate nouns and the second one with the rest, with the masculine inanimate, feminine, neutral nouns. So, moji studenti, tvoji kamarádi, naši lektoři, vaši studenti versus moje sluchátka, tvoje kamarádky, naše filmy, vaše seriály. Again, you hear the difference. Moji, tvoji, naši, vaši versus moje, tvoje, naše, vaše. That's it for this video. I really hope that you enjoyed it. If you did, please feel free to share it with your friends who also struggle with this topic. Let me know in the comment section your replies to my questions. Thanks for watching and I will see you next week. Ciao!